Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka jde na výstavu. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! Naschledanou, Týno! Ahoj, Božku! Je na čase vyrazit, Lůďo! Tak dobře. Kde jsou ostatní? Bořek odjel na farmu pana Okurky, bude stavět novou stodolu. A my odjíždíme do parku. Jo, paráda! Myslím jen sebe a Lůďu. Zítra tam bude výstava psů a my musíme postavit oplocení. Výstava psů? Přesně tak. Bude se soutěžit, který z těch pejsků je nejchytřejší. Psi budou ukazovat, co umí. Bude to zábava. Prima, Týno. Nemohli bychom příští týden uspořádat výstavu míchaček? Uvidíme, Julčo. Pojeď, Lůďo. Dobře, Týno. Nevěděl jsem, že umíš pískat, Rolíku. Neumím, Bosku. To tedy? Ke mně. A zůstaň. Hodný pejsek. Je, bezva, viděl jsi to? Teda to je pes. Je opravdu chytrý. Mám velkou naději, že s ním na té výstavě vyhraju, Bořku. Sledujte. Mluv. Překul se. Sedni. A vstát. Bořku, můžu taky přihlásit na výstavu Micku? Je chytrá jako Azor. Micka je kočka, Béďo. Ano, a vsadím se, že by jí to šlo taky. Je mi líto, Béďo, ale tohle bude výstava psů. Jdeme, Azore, musíme ještě trochu trénovat. Myslím, že jsme tady zatím hotovi. Vy dva se můžete vrátit na dvorek a poslat sem Maxe s Julčou. Musíme postavit základy. Bořek už na vás čeká. Jubi! Bezva, honem, Julčo! Takže můžeme trénovat. Trénovat? Co trénovat? Micku přece, chci přihlásit na tu výstavu psů. Micko, Míco, ke mně. Vidíš to? Odpověděla mi. Hodná kočička. To je ono, Lůďo. Trochu víš. Pašák. Dobře, Lůďo. Jdem zpátky na dvorek. K noze, Micko. Ke mně. No tak, Micko. Stůj. Stůj, Micko. Ne, stůj. Ale Míco. Béďo, co to děláš? Trénuju Micku. Jo, Micka je kočička. Kočky takové věci neumí. Ale Micka, ano, že mám pravdu, Míco. Vyhrajeme spolu na psí výstavě. Uvidíte. Poběž, Míco. Půjdeme cvičit někam, kde se nám nebudou posmívat. Ale Béďo, na výstavu psů nemůžeš přihlásit. Haló? Hned tam budu, Bořku.
Přesně, tady se bude ta výstava konat, Micko. Tak, teď dobře poslouchej. Až zapískám, přiběhneš ke mně. Ano? To je ono, Micko. Poběž. Ty jsi tak chytrá. To ne, vrať se, Mico. Poběž zpátky, Mico. To je ono, Luďo, ke mně. Tak, a teď trochu níž. Jsi pašák, Luďo. Já to snad celé strhnu. Co si jenom počnu? Micka. Oh, doufejme, že se to podaří. Micko! Ke mně, Micko! Mico! Mico! Mico, prosím! Micko! Hodná kočička, dojdi pro pomoc. Já jsem uvíznul. Mico, dojdi pro pomoc! To je ono, Luďo. Pěkně pomaličku. Teď se tu nepleť, Micko, víš? Co? Mico, počkat. Co tu vlastně děláš? Božku, je tu Micka. Myslím, že se nám snaží něco říct. Třeba chce, abychom šli za ní. To je nadělení. Celé se to zřítí, jestli mi co nejdřív někdo nepřijde na pomoc. Ejo! Micko! Ty jsi to dokázala. Ty jsi ale chytrá kočička. Luďo, uchop ten transparent. Opatrně. To je ono. Pozor na ampliony. Děkuju vám všem. To jste vy, Božku. Myslela jsem, že výstava psů začala beze mě. Byl tu takový rámus. To nic, paní Průšová. Jen jsme vysvobodili Béďu. Zamotal se do výzdoby. Micko, kdyby bylo možné přihlásit na výstavu psů i kočky, určitě bys vyhrála. Paní Průšová, vím, že je to výstava psů, ale nemohla byste pro tentokrát dovolit Béďovi s Mickou, aby se přihlásili? No, je to velice neobvyklé. Pojď, Azore, jdem na to. Azore, hop, hop. Hop. Výborně, to je něco. Sedni, Azore. Zůstaň. Ke mně. A konec. Hodný pejsek, hodný. Potlesk pro pana Okurku a jeho Azora. Výborně. Skvělé. Nyní dvojice, která se přihlásila na poslední chvíli. Béďa a Micka. Hodně štěstí, Béďo. A Mico. Je to ale proti všem pravidlům. Ke mně, Micko. Ke mně, Mico. Prosím, Mico. Hodná kočička. Sedni a zůstaň. Ke mně. A překul se. Lehni. Zvedni se, dej pás a teď couvej. To je nádhera. Opravdu pozoruhodné. A převzat? Hurá, jupi! Výborně, výborně, paráda! Micka je nejchytřejší kočička! Myslím, že boj o první místo bude velice tvrdý. Teda to bylo něco. Musím uznat, že máte moc chytrou kočičku, Božko. To tedy ano. Nevím, jak vy dva, ale já si myslím, že je to naprosto jednoznačné, že ano. Také mám ten pocit. Ano, je to tak. Jednoznačně. A vítězem se stává Béďa s Mickou. Ať je Béďa, ať je Micka, hurá, sláva! Něco takového jsem ještě nikdy neviděl. Musím říct, že to bylo působivé. No jasně. Julčo, pamatuješ, co jsi předtím říkala o té přehlídce míchaček? Ale ne. Ke mně, Julčo. A sedni. A zůstaň. A nakloni. To nepřestává.
tohle já dělat nebudu. Mícha. No tak, Julčo. To je velká legrace. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.